Dobré dopoledne milí přátelé, jmenuji se Radka Nokala miltová jsem ze semináře dějin umění filozofické fakulty Masarykové univerzity a ráda bych vám dnes představila knihu, kterou jsem jako spolueditorka sestavila s kolegy Janem Galetou, Ondřejem Jakubcem a Tomášem Valešem. A tuto knihu jsme vydali jako třetí knihu ze série Matorandum. V této tedy edici vznikla jako třetí v pořadí a vydává vydávají naše centrum pro studium raného novověku, které vzniklo při semináři dějin umění. A tady ta kniha je poměrně hodně obsáhlá. Ona má víc než 650 stran a přispělo do ní přes 40 autorů. A tím důležitým impulzem, proč jsme tuto knihu vydali, bylo velké životní jubileum pana profesora Jiřího Kroupy, který je takovou klíčovou postavou Semináře dějin umění, stejně tak jako brněnských vlastně dějin umění po velmi dlouhou dobu. A my jsme chtěli panu profesoru vzdát hold, a proto jsme oslovili velké množství autorů z Čech Moravy, ale také z vlastně ze sousedních zemí, z Rakouska, z Německa, ze Slovenska, z celé střední Evropy. A byli jsme moc rádi, že všichni velmi ochotně vlastně chtěli napsat nějaký příspěvek, který by věnovali panu profesoru Kroupovi. A to jenom dokládá tu velkou oblibu, ale také. To dokládá vlastně vliv pana profesora Kroupy, který skutečně měl na celé středoevropské dějiny umění, nebo má na středoevropské dějiny umění. A proto jsme i ty příspěvky rozdělili do takových tří větších tematických celků, což je umění a architektura od středověku do poloviny 19. století, potom umění a architektura od poloviny 19. století do současnosti a historiografie, metodologie a teorie. A tady ta široká škála tematická poměrně dobře odpovídá tomu, čemu se pan profesor Kroupa věnoval sám a právě proto, že on je takovou osobností, která ve svém badatelském vlastně úsilí pokrývala obrovské množství témat od středověku po současnost, stejně tak, jak se dlouhodobě věnoval historiografii a metrologii dějin umění. Tak vlastně všemi těmito tématy jsme mu chtěli a jeho práci opravdu vzdát hold. Takže všechny z vás, které zajímají témata architektury, ale i jakéhokoliv umělecké, uměleckých zakázek od středověku po současnost, tak všichni si najdou něco v téhleté skutečně obsáhlé knize, která je doprovozena bohatou obrazovou přílohou. A já moc doufám, že své čtenáře si tato kniha najde nejenom v řadě studentů dějin umění, mezi kolegy, kteří se dějinám umění věnují, ale také mezi širokou veřejností. A já jsem. Určitě si jistá, že velké množství z vás, kteří se díváte na toto mé představení, tak znáte pana profesora Kroupu a určitě si tam najdete nějaké téma, které by vás zajímalo a které pro vás bude podnětné. Takže ještě jednou kniha od, uměleckého, od dějin umění k uměleckému týmu.